Já vás vítám u mého návodu na Swamp. Takový něco jako let's play na Swamp, akorát, že přímo bez toho Swampu. Takže, co potřebujete jako první věc, abyste se dostali do Swampu? Potřebujete opičí krev. Tu si vypnete od expertních opic. Jste do velké poušti, uprostřed oáze a dostanete opičí krev. A k tomu, aby vám padla, potřebujete prázdnou lahev. Do té se vlastně dá ta opičí krev. Vlastně musíte mít level 100, což tady v levelu 100 napsané. A vlastně, co ještě, jo. A nesmíte jí mít už jednu v inventáři. A musíte vlastně, když jste si dropli jednu, tak abyste měli druhou, musíte počkat 6 hodin, jak vám nepadne. A samozřejmě nesmíte mít žádnou v inventáři, to je logické. Tak, to je rostu do Swampu. Teďka, jak se stačí do toho Swampu, jak tam dojít? Když nevím, kde to je, tak je to, když půjdete v chrám útrapy, přes teleportera to myslím nejde, ale když půjdete do zvěřivosti, nebo do tzv. Metinlandu, a vlastně tím potom zpátky, tam je chrám útrapy, ten musíte úplně celý projít až vlastně úplně nahoru. Ale teď vlastně svrá věci, aby to mělo jednodušší, už mám připravené a vám ukážu, jaké moje věci, jak je to Neoma, Kalenát z 9, 70, 10, tam je fajn 20 zvěř, to kus taky hodí a přezít MB. Ostatní věci jsou mi na nic. A samozřejmě 10 příšery. Je vždycky fajn. Další náramek, zeměských slz. Taky 70-50. Toho je nejdůležitější, že tam je 10% převzít zuby. To je do Swampu úplně nutnost prostě. Bez toho se vlastně potřebujete 20%. Takže na náramku musíte mít 10% převzít zuby a 20 zvěř. Já tam musím 10 zvěř, ale když já tam chci točit, protože já tam mám 20 zub, 10 převzít 10 zvěř, je to fakt pěkné. Můžete se o toho hrabat, tak to stačí. Dále jsou boty, no fenické nebo bronzové fenické, to je otázka. Jako přežijete, že máte fenické, ty bronzové fenické dávají vlastně, vy nepotřebujete uvolnout potěru, to je vám k ničemu. Potřebujete odvrátit tělostný útok, to potřebujete co nejvíc. Mají 10%, ty bronzové mají 15%, takže jako takhle jednou já jsem dělal, tak jsem si je vzal. Tam využiju 70-50 samozřejmě. To dostanete, potřebujete 20 danky, abyste si vydělali a zhruba 1000. Na TBČ se vždycky hodí. Další nutnost je císařák. Ten je fakt nutný a v něm potřebujete antistun. Bez něho ve Swampu se ani škrtnete. Bez toho to prostě nejde. Když musíte 20 zvěř, antistun, kdyby s ním kovedl, tak 20 danky se hodí. Nebo třeba 20 bonus BZK, tak je super a 70-50 je klasika. A co bych už šance reflektovat časný útok k ničemu a šance odvrátit časný útok. To je to mis, že on to objeví, máte zásah a třeba jenom dělat 200, bude tam mis. Proto je to odvrátit časný útok. Čím víc procent to máte, tím líp. Dále náhradovník z nebeských slz. To zde je 70-50. Do něho nejnatočí 20 zvěř ani převzít zub. Do toho se natočíte jenom 20 jungy a čím je ZBček, tím líp, já to mám 1500, je to akorát. A jako to by v něm nemá, protože to do Swampu je úplně ničemu, máte rychlost pouze šance pro několik zásah, máte úplně ničemu. Já to tam nedávám. Tam vydávám tady do toho, potom máte i kus útoku a i potřebu, protože zbraň mám na 4, navíc nemůžu mít, takže mám kus útoku. Takže dále ebenky, plus 9, ty jsou nejlepší. Paušníci 70-50, do těch se jete 20 zvěř, a kdyby se vám povedlo třeba 20 zvěř a 20 drop, tak to má taky super. A tak 20 zvěř jako stačí, že jo. A 70-50, klasika, a v tom mám tahvu, bo to má dobře dávat do ZBček a síla, to taky vždycky se hodí. Dále brnko, určitě nejlepší vodko do Swampu, pokud nemáte 100%, když máte 100%, tak můžete taky nejít i bez brnka, to je vlastně pak úplně jedno. A v něm bych doporučoval ty kameny, ochrana, výhyb, prospěch, taková kombinace na PVM. Ochrana obrana se hodí, máte šanci ovládat tělesný útok, je to výhybko. To by bylo leštěný, tak je to lepší, ta ochrana nebyla leštěná, ale to jsem dělal. A spěch se hodí, bo tam jsou ty místa, kde mají moby docela daleko od sebe, takže jako bez toho spěchu by tam byli trošku pomalejší. Takže ono se tak hodí spíš tak prakticky. Ale jako bez spěchu přežijete. Dál se hodí mít brnku 70-50.
ještě se hodí tam natočit přes ZB, to je tam nutnost přes ZB 20%. 10 brnku, 10 náramků. To musíte mít, bez toho by to nešlo. Teda ovšem pokud máte 100% buffy, tak samozřejmě tam taky blbosti v minusy, na to, že tam budou útoků, od skončili. A pokud je nemáte, což myslím, že ten závod pro to, kdo tam ještě nebyl, myslím, že když ještě nebyl ve swampu, tak asi nemůže mít 100% buffy, takže přes ZB určitě. Dál pokud tam budu nějaký natočit třeba ZB 1500 nebo 1000 nebo 500 nebo 2001, tak se to vždycky hodí. A pokud se povede jako mě přijít MB, tak je to super, protože mobové ve swampu ubírají MBčka. Takže pokud vlastně nemáte přijít MB, tak stačí 2 vteřiny a nemáte žádný MBčka. Potom třeba dojde aura, musíte ji ujet, strašně elíkovat, na modré elíky, dát si auru, jo, také jako prostě je to také na houby. A jde to dát i do helmy. Já to mám 3%, protože mi to stačí, já mám brnku 10, takže mám 13% a já za swamp, já nepotřebuji modré elíky vůbec. Já nepoužívám to swamp. Dále zbraň. No, jedna bych nedoporučoval, to by musel být fakt nějaký hodně luxusní, ale nejlepší na swamp to obvodníka. Zkušenosti, ten žralok. Plunka. Doporučuji 35 a víc. Čím víc 35 a víc, čím víc, tím líp. To fakt nějaký 44, 42, je to fakt pěkné. Já mám 37 to dělal sám, ale prostě neměl jsem štěstí a tak nám to tak stačí. Kameny. Kameny nemusí být všechny plus 6. Musí být nestura plus 6, to stačí. Tam musí být, abyste měli co nejvíc na příšery. Dále není se 75-10, příšery to plus 5, protože já jsem to točil a prostě nevycházelo mi to, tak jsem si říkal, že to stačí. Berím ve swampu dost, berím okolo 9-10 tisíc těm mobům a metinu beru okolo 7 až 8. Což jako, že to je slabé, já si třeba 18 tisíc jsem viděl, jo, tak, ale a tím mi to stačí a tím ještě na to mám prostě ty věci, jo. To už bude na plus 9 a nějakou lepší nevším průmkou, tak pak už to bylo lepší. A když jsem pomohl třeba natočit třeba 10 EZO nebo 10 zvěř, tak je to jedno, ještě tam 6 orci, no to bychom nebudu moc potřebovat, ale to je jedno. Tak, to by byly tak věcičky. Co bych tak ještě řekl? Co tak do swampu? Jo, samozřejmě buffa potřebujete do swampu. Bez buffa ve swampu konec. Ani to nemusíte chodit, to vůbec jo. To na 130 můžete tam možná tak pár psů zabít a to musí být fakt dobří. Jenom pár, aby vás nezabili a i tak to prostě nejde, jo. Takže bych vám propustit mě s buffem. Buffy minimum 80%, jinak prostě to tam tohle skupinek ani množí, do tom se vám může zdát a prostě to je úplně na nic. Pokud máte 100%, tak je to luxusní. Já jsem tam byl s buffem, který měl 85% a stejně to jako tak šlo to, ale samozřejmě čím víc, tím líp, jo. Každý procento se hodí. Zvlášť do swampu. Jelikož máme buffa level 97, 96, buď 97 nebo mohl jít pár procent do 97. Tak jo. To bylo všechno. Jo. A jak na buffa, to ukážeme možná v dalším videu, kdy budeme ve swampu, kdy to bude jako tyhle ty věci, aby to nebyla jen teorie, tak abyste viděli, že to funguje normálně jako i v realitě. V té praxi, tak další video, až řeknu buff na 100, tak budeme s naším buffem, ukážeme přímo, jak si dávám s těma věcma, ukážeme věci na buffovi, jak měl takový ty 80 a 85% buffy a také na to, jaký věci mít a tak. A myslím, že už to pro dnešek můžeme ukončit. Sakra, já zapomněl, nevím, jak dlouho hrávám. No nevadí. Já teď to ubeču všechno na sebe. Tak. Jo. No, vlastně tady mám 105 na příšery, povráti 45, samozřejmě čím víc tím líp, jsem říkal. Na svěř mám 71, potom palík no, jsem tak už koupil a vylepšovat se nebudu. Jen budu mám 40%. Já tu mám přes ZB 20, nebo 13, vždycky to přes ZB, co říkáte, ne. A to nepotřebujete žádnou odměnu, spotím maky, šípy, jak ve smapu nejsou lukostřelci, to už, ale to určitě víte, kdyby ne teď, jo? Takže vlastně nic nepotřebujete. Jo, jenom jestli vás zajímá biolog, tak se doporučuje, pokud máte dobré buffy, tak stačí ledové kuličky, které pár sadů útoku
pokud slabší, tak se hodí ty biolog ještě jeden výš, ty zralé větve, který dává 10% odolnost proti příšerám. Jo, je to 80, to jsou ty zralkové větve. Je to 10%, ale hodí se všechno, aby vám prostě brali málo. Nějak pak další biolog už nemá cenu prostě plýtvat, to se vám proto stačí. Samozřejmě na PvP se hodí čím vyšší, tím lepší, ale to se vám postačí prostě jen 2 kuličky po případě zralkové větve. Víc nepotřebujete. Já jsem buffem opožděný, já dělám, co to dělám? Kde to mám? Jo, tady. Já dělám 2 kuličky. Jsem opožděný biologem, mám ještě jeden samější 14 mi zbývá, je to hodně. Já vím, to neudělám, rychle to nejde. Bohužel, začal jsem pozdě. A ještě jako přídavné, co byste ti, kdo se vám podívat, prostě třeba brali a nemáte na ty věci na lepší, tak si můžete koupit, co vám hodí do svampu jako 3 elíky. Na obranu 3 plus 300, bílý elixír, velké určitě, ty střední nemají cenu, určitě velké. Teďka zelený elixír na útok a zelený rychlost útoku. Protože když vám beru hodně, tak doporučuji hodit zuření buď na G1, anebo se ho nedávat vůbec a brát ty elíky. Samozřejmě, když máte ten bílý na obranu, tak si můžete dát to i ty rychlost a to prostě usekáte co nejrychleji. Prostě třeba na metiny, prostě abyste trvali fafran nebo nějaký šerky, abyste nesekali třeba, když tam může třeba 5 minut, nebudete sekat, budete sekat třeba 2 minutky, jo. A samozřejmě se hodí pak, hodíky a tak. No, tak to bych tak ještě řekl. Jo, samozřejmě pokud máte 80% buffy nebo nějaké takové, tak si sebou máte asi nějak takhle elixíru, jo, s tím bych nebral. Takový jak půlku inventáře červených, jo, že budete elíkovat šílení potom. A pokud nemáte převzít MB, tak si dáte tak to samé modrý ještě. Protože to je pak hrůza, když musíte, nemáte auru, teď musíte odjet, šíleně elíkovat, jo. A takhle víte, že aura vám vydrží 90 sekund. Tak každou minutu a půl si musíte šíleně elíkovat modrýma elíkama, abyste si mohli dát a zložit to samé. Když to vydrží trošku díl, takže takovou fakt přezít MBSR to je jako celkem hodně. Takže já tady a do toho brnka, kde to mám já, to poštěstilo tam hodit. A to bude asi všechno. Pro dnešní návod by to myslím stačilo. Tak nějak zhrnu. Možná něco i dořeknu v tom příštím díle, který bude jako to bude taková praxe. Jdeme přímo do svampu s naším buffem, ukážeme toho buffa, ukážeme sám ten svamp, pak možná řekneme nějaké ty výdělky, to vám taky ukážu, to nebudu říkat, vlastně nemá cenu, to se někdy nepamatuju, kolik to vlastně dělám. Tak to si pak řekneme a to bude všechno. Kdyby tě bral u pičíka, tak kolem 15 až 20 milionů se prodává. Já s tím slušně celkem vydělá, že třeba nevím, budete mít třeba 4, tak to máte fajn, že nějakých 60 milionů, proč ne? A kosti do svampů jsou docela na prd, protože pokud expíte a dropujete, tak vlastně tady máte expak, tu dáte expak, tu dáte zlodějky a kam máte pak ty kosti, že? Takže do svampů kosti jsou také jako na nic. Takže určitě ty elíky. Ty elíky vlastně to samé máte tady. Útok a to 200 taky dává. Takže to je to samé. Každý kostner chustoků a kosti na obranu jsou, ale nevím, jestli jsou kostner chustoků, to myslím, že jako nejsou. No nic, už se rozkecávám, takže už to asi ukončím, aby to nebylo video na hodinu. Tak já se na vás budu těšit u příštího dílu, kde byl přímo ten svamp. A čau.